Hrozba kolapsu sociálních služeb v kraji je snad zažehnána. Dalších více než 50 milionů chce rozdělit Karlovarský kraj na jejich dofinancování. Tím, že tady část je z města práce sociálních věcí, to jsou asi 10,8 milionů a zbytek je ze zdrojů Karlovarského kraje, ať už to jsou prostředky ze závěrečného účtu, z financování tohoto roku, pak tam jsou peníze z odboru, které byly v rezervě a je tam také sociální fond. Další peníze očekáváme, že, že vzniknou z toho důvodu, že vlastně od 1. srpna je příspěvek na, uh, příspěvek na péči, to znamená, to jsou další peníze 48 milionů korun, takže dohromady poskytovatel můžou počítat s částku asi 52 milionů korun, které jim tady přitečou do jejich hospodaření a to se bude schvalovat, ty částky nutlivé se budou schvalovat na zářivém zastupitelstvu. V kraji se tak má udržet stávající síť poskytovatelů, kterých je okolo stovky. Celkem nabízejí 153 druhů sociálních služeb. Za tyto peníze udržíme stávající síť sociálních služeb, co máme v akčním plánu, který jsme schvalovali jako zastupitelé na podzim roku 2015. Dá se říct, že ty poskytovatelé po tom rozdělení a krácení měli obavu, že zda vydrží s tím financováním od konce roku 16 a právě tady tím rozhodnutím budeme stabilizovat tu síť sociálních služeb na celý tento rok. Celkově v tomto roce nateče do sociálních služeb v kraji okolo 850 milionů korun.